Ahoj, dneska vás vítám u dnešního podcastu o pivě a naším hostem je Radim Marek. Já jsem Prci a jsem rád, že jsem tady. Takže, Radime, jaké pivo si poprvé ochutnal? No, A jaké bylo? bylo mi asi 13 let a byl jsem na rodinné dovolené a můj otčím mi dal napít Plzně. A mě moc nešmakovalo, bylo takové hořké, na mé smysly až moc vyvinuté. A samozřejmě po čase jsem si k pivu našel cestu a teď je Plzeň jedna z mých nejoblíbenějších chmelových nápojů. Dobře. A máte nějaké pivo, které je vaše srdeční záležitost, krom Plzně? Tak to byl asi Braník, ten jsme klopili s klukama, když No, nám tady. padlo 15, tuelka, víte co, omlouvám se, jestli vadí můj slovník, teda jako, ale to byly rakety, pane, to jste nemohl pochopit, za 45 korun, 2 litry Braník, ideál. Co? A je naopak nějaké pivo, co nemáte rádi? No, samozřejmě nemůžu soudit, ale Zlatý bažant mi moc nejde, není to takový jako můj výběr, prostě nesedne mi to. A potom asi Starobrno, to je dost pěkná šméčko. Jako. A A jinak asi máte nějakou zajímavou nebo vtipnou historku spojenou s pivem? No tak samozřejmě, jestli mám nějakou nezábavnou, že jo. Ale, ale jako samozřejmě, tak většinou pivo provází všechny mé cesty. A jsou dny, kdy piju jenom pivo a pak se zažívá tolik zázraků, že se to nedá vydržet. Samozřejmě jeden jako z mých zážitků s pivem, co asi bylo, když jsem si šel vyzvednout halloweenský kostým a právě s mým otčímem, tak jsme tak lehce jako on. Posaď se tu u mě, popijeme pivo. Pili jsme pivo, jedno, druhý. No, u 7. jsem šel domů a pak jsem doma pozvracel celou moji střechu. Dobře, zajímavý příběh. A preferujete radši světlé nebo tmavé pivo? Světlé, tmavé jsem zatím neochutnal a asi nechci ani. Neláká mě to. Dobře. A co máte nejradši? Pivo z lahve, z plechovky, anebo točené? No, tak to je jasný, že točený, ne? Kdo nemá nejradši točený, tak je teplej. To je jasný. Buzeranti. Ale, pardon, paní učitelko. Ale samozřejmě asi je to točené, lahové a pak je plechové. A jak si představujete svůj ideální pivní den? No, tak udělám to, co mám udělat. Pomáhám na baráku třeba, tak si v mezičase s tátou dáme tak 3-4 piva. Pak mi dá nějaký ty koruny a já jdu s chlapama do hospody, na cívku, to je můj oblíbený podnik tady u nás. Tam si dáme každý tak 6-5 kousků a vyrážíme střít ulicím nahánět ty baby, jestli mi rozumíte, pane moderátore. To No, je jasný. trošku vandalismu a pak jdu domů. A už tam říkáte všechno své napsané. A Už to jestli se ptáte na můj oblíbený podnik, tak samozřejmě hospoda u cívky. To vypínu.